Je to koncept, který jsem dělala víceméně úplně beze mě, já jsem jí organizačně pomáhala a šlo o to připravit nějaký prostředí, který bude asociovat nějaký ateliér těch samotných umělců. A pro tu asociaci jsem zvolila nějaké rozvržení, kdy schematicky načrtla určitý jako pokoje nebo ateliéry skrze tu dřevěnou instalaci. A to, co to mělo dále asociovat, tak jsou pokojové květiny, o které jsme požádali ty jednotlivé autory. A vlastně to, co to mělo dál ještě asociovat, tak to bylo právě ta rozpracovanost těch samotných děl, která by měla toho samotného diváka nějak jako podvědomě vtáhnout do procesu té tvorby, kdy ten člověk je vlastně víceméně odtržený od té reality a ten divák by měl mít šanci to prožít podobně s tím autorem. Já když vlastně vytvářím obrazy, tak ta část té tvorby je, kdy vlastně ležím v takovém meditativním stavu a vytvářím ten pocit, který jako chci s divákem sdílet. Jo. Takže vlastně ta velká část té tvorby je tady v takovém jako předhmotné části. Takže ono potom už ten obraz, který vzniká mě pod rukama, už jenom nějak vzniká, že nějak extrémně na to nemyslím. Já totiž, když jsem ten obraz vlastně se tady pověsil, tak mám v podstatě pocit, že je hotový. Že už pro mě je velice těžko teď spíš do něho budu vstupovat, abych tam něco vytvořila dál. Jo. Že už vlastně je viděn a je hotový. Ta socha, když jsem zjistil, že musí hrát, aby musí dobře zvučet. Znamená to, že na to poťukám a že to prostě dobře zní, ale on to je takový zvuk, který je vidět, ale není slyšet. Jak tam cirkuluje vevnitř vlastně ta energie. Jo? Že když se to vlastně najednou roztočí, tak pak začne hrát ta věc. A když začne hrát, tak je jenom dobře a zažívám u toho takový extáze. A to je vidět jenom prostě tak nějakým vyšším smyslem. No, to neuvidíš jakože nějaký hudební noty, ale vidíš prostě, že se vám vevnitř točí a dobře to zní. Pracuji na tom tak dlouho, dokud to tam nezačne vlastně takhle hrát. Když to tam nehraje, tak to vlastně není hotový, to nepřipadá v úvahu to ukázat. To, že jsem začal spolupracovat se včelama, to se vyvinulo přirozeně z toho mýho včelaření, protože najednou tam byl nějaký v mém životě nový silný fenomén, strašně zajímavý a já jsem ho začal přirozeně využívat. Tohle dílo samotný bez toho kartáčovaného úlu jsem nazval efemér, protože je to velice jemná krajka, kterou včely vytvořily vykousáním náhodný jako smršťovací folie, která tam původně nebyla v tom úlu za účelem tvorby nějakého uměleckého artefaktu. No to, že se nakonec nevystavily ty hotové obrázky, tak já jsem nejdřív přijal vlastně v takové té dobré náladě. A potom se to trošku vyčítal, že jsem nebyl dostatečně průrazný, protože tam vlastně chybí potom ten konečný produkt, ale nemám s tím nějaký zásadní problém. Přijal jsem to jako to vaše řešení.